Čauky mňauky miláčci, konečně tady máme vyhodnocení naší soutěže, kdy 10 z vás získá čauky mňauky náušničky z mé kolekce. Tak jdeme na to. Tady mám takovou krabici, kde jsem napsala jména všech z vás, co jste sdíleli můj videoklip a tak jste se dostali do slosování o čauky mňauky náušnice. A dnes 10 z vás vylosují. Máme tady první vítězku a tou je Nikola Zemanová. Další výherkyní je, teď nevím, jestli to přečtu, Cirhánová Lenka. Naším třetím vítězem se stává Týna Nýna Kubíkovo. Gratuluji. Martina Nováková je naší čtvrtou výherkyní, taky ti gratuluji. Pátým vítězem se stal Vojtěch Šenkýř. Verča Přibylová také získává náušničky čauky mňauky. Sedmým vítězem se stal Jiří Kroutil, já ti strašně gratuluji. Dále tady máme Andinu Mlákovou. Gratuluji. Naší předposlední vítězkou je Veronika Šišáková. Veronika Šišáková. A naší úplně poslední vítězkou se stává Marie Kajserová. Tak tohle to máme dneska vše, já vám ještě jednou strašně moc gratuluji, doufám, že z náušniček čauky mňauky budete mít velkou radost a vy, co jste je nezískali, tak samozřejmě můžete nakupovat na mém e-shopu www.mysticela.com a určitě zase brzy bude nějaká fajn soutěž, tak mějte se krásně a čauky mňauky!